holky, tak to přehnal. Zavolám jeho mamce a řeknu jí všechno. Musí vychovat svého syna. Diano, uklidni se, všechno je v pohodě. Udělám ti uklidňující čaj. Děkuju. Diano, už se nebudeme bavit s klukama, ani s Kevem a Artem, už vůbec. Držej s Dýmou. Budeme jenom s tebou, Diano. Holky, jdu zavolat jeho mamce a řeknu jí všechno. Dobrý den. Diano, možná bys neměla volat jeho mámě. A sakra. Promluvte si prosím se svým synem Dýmou. Co udělal? Urazil mě. Ha, řeknu vám to. Šli jsme do kina s holkami a Dýmou. Julčo, musíme podpořit Dianu, pojď. Aha. No, šli jsme s holkami do kina a seděli jsme v normální řadě. Potom šel Dýma na záchod a víte, co se stalo dál? Zmizel a potom jsme ho viděli v poslední řadě. Byl s Evou. Jo, to je ono. Prej šel na záchod, ale ve skutečnosti šel do poslední řady s Evou. A ještě k tomu Dýma koupil Dianě popcorn, ale pak ho dal Evě. Přesně tak, to není mužské chování. Dejte mu zaracha. Jo, a dejte Kevovi a Artovi taky zaracha. Šli do poslední řady za tou Evou a její bandou. Jo, a taky dali všem z té Eviny bandy to, co koupili nám. Slyšela jste? Ach, tak vy říkáte, že váš Dýma je nevinný? To by stačilo, sbohem. Co říkala? Nic, jako vždycky je jeho mamka na jeho straně. No, jako vždycky. Tak stačilo, holky. Tak se oblékneme, vyfotíme a dáme to na Instagram. A napíšeme, že ode dneška jsme single. Jo, jsme single, jdeme. Do toho. Holky, jdem se vyfotit, postnout to a napsat něco hustýho. Napíšu pod svůj příspěvek. Sbohem, Keve, už tě nemiluju. Já napíšu, jsem na tebe moc hezká, Arte. Přesně tak, holky, a já napíšu pod svojí fotku. Sbohem, Dýmo, odpust mi, Dýmo, pochop mě a pusť mě. A hashtag Lady Diana začíná nový život, pojďme se naličit. Jdeme. Já budu nejhezčí. Víte, holky, je to všechno k dobrému, najdeme si mnohem lepší kluky a tihle budou plakat. Holky, něco mě napadlo. Kev si ostříhal ofinu, koupil si nový oblečení. Je asi zamilovaný do Marušky. No, to je jedno. Holky, Dýma není o moc lepší. Viděli jste ho chodit před Evou? Takhle. Předstírá, že je strašně cool a všichni o něm všechno víme. Holky, Art není o nic lepší. Viděli jste, co udělal? Obarvil si vlasy. Jasně, že se chce zalíbit Lejle. Tak holky, jsem připravená. Jdem se vyfotit. Já taky. Tak potřebuju už jenom rtěnku a budu taky připravená. Tady máš na ty. Děkuju, Julčo. Potřebuju to velký zrcadlo. Jdu se vyfotit. Já tě vyfotím. Jo, tady máš. Diano, můžu si počít tvoji rtěnku? Jasně, vem si ji. Tak pojď, stopni si vedle těch růží. Tak Diano, první fotka. Hashtag Julče dostala kytky. Julčo, ukaž svůj obličej, svůj úsměv. Jako by ti ty kytky dal přítel. Hotovo. Diano, tentokrát hashtag přítel rozmazuje Julču dárkama. Julčo, pozuj. Víc šťastná, větší úsměv, poza. Postava, obličej. Diano, je to v pohodě? Jo. Diano, vyfoť mě, jako kdybych byla modelka. Ať Art pochopí, že ztratil svoji hvězdu. Na ty, jen do toho. Hashtag model, hashtag superstar. Pojď, vyfotím tě. O, a ještě jeden hashtag. Ztratil si tu nejlepší. Hotovo, holky. A teď prosím, vyfoťte mě. Diano, vyfotím tě. Tak jakou chceš fotku? S tímhle obrazem. Do toho. Raz, dva... Tak počkej, Julčo, musím vymyslet hashtag. Dýma mi to musí uvěřit a fanoušci mi musí zaspamovat zprávy. Diano, jaký hashtag si můžeš vymyslet? Všechny jsme už použili. Můj hashtag bude jednoduchý, ale významný. Lady Diana je single. Hotovo, holky, jdem to postnout. Jdeme! Nezapomeň na hashtagy. Už jsem to postla, podívejte, holky! Naskakujou lajky. Julčo, jsi hvězda, miluju tě, vem si mě. Dostala jsem koment, Lady Diana je hot. Holky, jsem tak šťastná. O mě tam nic není. Teď tě postnem. Postujeme na ty. Jaký hashtag?
Model. Hvězda, no jo. Dobrý, pousnu to. Páni, jsou tam komenty, podívej. I love you. I love you. Oh my god, jsi hvězda. Holky, napsal mi Peyton. Diano, no tak je to fake. Kráska. Kdo by to mohl být? Myslím, že jsou to kluci. Neodpustíme jim. Ani náhodou. Holky, jdeme jim zamávat. Tak jdem. Ahoj kluci, přišli? Nazdar. Co to má znamenat? Co to má znamenat? To znamená, že jsme nezadaný. Cože? Shingu? Kluci, vlastně už s váma nechodíme. Viděli jste naše posty a hned jste sem běželi? Nevidíte snad? Kytky, plyšáci. Holky, ale my jsme se nepřišli hádat, ale udobřit se. Diano, dej si ty kytky do vody nebo zvadnou a tady máš hračku. Fajn, děkuju. Tady máš, Julie, a vidím, že máš nové nápadníky, kteří ti dávají květiny. Hele, to jsou asi oni, co? Keve, pochopil jsi to celý špatně. Na ty, tady máš. O, děkuju, Arte. Na ty, nedávno jsme se pohádali a ty už píšeš, že jsi modelingová hvězda. Diana, ty už jsi svobodná, my už nejsme pár? Dima, bylo to fajn sedět v poslední řadě v kině a žrát můj popcorn zatímco se smál s Evo? Diana, ty jsi to nepochopila. Neměla bys říkat, že jsi single. Eva se mě jenom zeptala, jestli nemám popcorn, a tak jsem jí nějakej dal. Dimo, jsi tak hodnej. Dal se Evě popcorn, přinesl se mi kytky, samozřejmě za to děkuju, ale teď už si můžeš jít se svou Evou. Ale Eva po mně chtěla jenom popcorn. Keve, řekni jí to. Jo, Maruška snědla můj i Dimův popcorn. Keve, ty jsi dal Marušce popcorn? Na ty, ale Laila vypila všechnu tu kolu a koupil jsem dva kelímky. Arte, já už ti odpustila. Víte, já už taky odpustila Kevovi. Jako fakt? Hustě. Holky, to mám snad slyšené? Vy už jste jim odpustili? Nesmíme to vzdát, tolik jsme se snažili s tím sfocením. Arte, ten králík je tak roztomilej. Keve, ty hračky jsou tak super. Holky, vy jste jim odpustili kvůli nějakým hračkám. Diano, ale holky už klukům odpustili, proč mi neodpustíš za toho pštrosa? Dimo, nemůžeš mi jen tak koupit nějaký hračky. Měl se smíň smát s Evou. Holky, někdo přišel. Proč jsem kupoval štrosa, radši jsem měl koupit králíka. Vy jste na nás nepočkali? Kde jsou ty zrádci? Schovali se? Kde jsou? Před ním, ať vyjdou. Diano, to je v háji. Diano, měla jsi pravdu. Kde jsou zrádci? Pojďte dovnitř a najděte si je. Dejte mi sladký želé. Tady. Za mnou. Dimo, ty jsi vybral špatného plíšáka. Kdo kupuje pštrosy? Měl jsi dát králíka nebo medvěda? Hoši, ten pštros byl nejlevnější, ale pššt. Schováváš se to, Dimo? Keve, nechápu, proč tady sedíš. Arte, co to má znamenat? Vy jste se rozhodli urazit naše kamarády? A kruci, jak nás tu našli? Nemáte slov, kluci? Počkejte. Lajlo, máš ještě nějaké bombony? Arte, teď není čas na bombony, tady máš. Keve, co tu dělá ten králíček? Však si mi ho vyhrál na jízdě. Maruško, ty to nechápeš, já jsem nepřišel Julii říct, že končíme, ale ona si toho králíka vzala. Eva, uvidí ty květiny a já jsem mrtvej. Dimo, to se netýká jenom tebe. Podívej, Lejlo, je tady i tvůj dárek. Co? Kdo ho zničil? Na ty, ty jsi zničila Lejli dárek? Diano, já neviděla, že to je Lejli dárek. Samo se to zničilo. Lejlo, na ty to udělala. Já jsem řekl, že to je tvoje a ona to zničila. Ticho. Co to tady vidím? Diano, nedal ti snad Dima ty kytky? No dal, Dima mi koupil ty kytky. No a co? Nepřinesl i toho pštrosa, kterýho jsem si koupil za vlastní peníze? Tady je, za tou vázou. No holky, jedli spolu popcorn a teď si dávaj dárky. Co pak nevidíš, Julčo? Jsou do sebe úplně zamilovaný. Jsem v šoku. Psst, Lejlo, psst. Arte, co je? Máš ještě bombony? Arte, zbláznil ses? Vzali jsme tě sebou, aby ses s nima vypořádal. Ale ty jen chceš bombony. Holky, pochopili jsme to správně? Jo. A rozhodli jsme se? Jo. Kluci, běžte s těma svýma holkama ven. A nezapomeňte na dárky.
Super, ani jsem nemusel bojovat. Diano, tak co máme dělat? Co tím myslíš, Dimo? Vem si svou princeznu a jdi si dát popcorn. No přesně, Diano. Hashtag Kev je lhář. Hashtag Dima je zrádce. Hashtag Art je vadnej králík. Hele holky, víte co? Jsme z toho zmatení. Nevíme, koho si vybrat. Nevíte, koho si vybrat? Holky, mám nápad. Evo, jaký nápad? Na co je potřebujeme? No právě, půjdeme se nalíčit, vyfotit a napíšeme hashtag svobodný holky. Co? To byl náš nápad. Padělání. Zdravím, zdravím, zase jednou... Hustě. Holky, jdem se vyfotit, pousnout to a napsat něco hustýho. Napíšu pod svůj příspěvek. Zbohem, Keve, už tě nemiluju. A já napíšu. Arte, moje mamka vypěstovala kytku, ale ne pro tebe. No, Maruška snědla nejenom můj, ale i Dimův.